Dobrý večer, vážení diváci. Vítám vás u živého vysílání, aby bylo jasno. Jsem ráda, že se díváte. Já se jmenuji Jana Bobošíková a spolu se mnou připravuje pro vás naše vysílání také kolegyně Hana Lipovská. Dobrý večer. Jak už jsem říkala, jsme rádi, že se díváte. Děkujeme vám za všechny dotazy a za všechny připomínky i za všechna milá přání a poděkování za naší práci, kterých si opravdu vážíme. V následujících minutách samozřejmě budeme velmi rádi odpovídat na vaše dotazy, ale také bychom vám velmi rádi řekli pár novinek, které jsme pro vás přichystali. Ale nejdřív, než přejdeme k těm novinkám, tak poprosím Hanku, aby se pochlubila tím, čeho se nám spolu s vámi, protože bez vás by to samozřejmě nikdy nešlo, podařilo dosáhnout. Protože Hanka je náš expert před čísla, tak já bych ji nyní předala slovo, aby řekla, jak to s pořadem, aby bylo jasno vypadá. Děkuju a začnu mírně retrospektivou. My jsme náš pořad začali připravovat o Vánocích před 2 roky a spustil se 4. ledna 2021. Absolutně jsme netušili, jak budeme úspěšní, jestli se vám bude líbit, ale zaujalo nás, že od začátku jsme měli štěstí a postupně sledovanost narůstala. Až už dnes můžeme po necelých 2 letech říct, že je vás 350 tisíc, kteří pravidelně každý měsíc se vracíte a v průměru každý z vás sleduje zhruba 6 epizod měsíčně, někteří více, někteří méně, a za ty necelé 2 roky máme díky vám sledovanost 33 milionů zhlédnutí. 33 milionů zhlédnutí. Můžeme porovnávat s kanály obdobnými na YouTube, které jsou zde na YouTube a na našem mediálním trhu nevýslovně déle. A z toho to máme velkou radost. Stejně jako máme velkou radost z toho, že se blížíme hranici 75 tisíc odběratelů, což znamená, že mnozí z vás jste si nastavili, a my vám za to děkujeme, na mobilu, na počítači pravidelný odběr a jste tak několikrát týdně informováni o tom, co děláme, co pácháme a co budeme vysílat. Tahle čísla pro nás mají obrovský význam, protože kdyby nebyla sledovanost, kdybyste se vy nedívali, tak naše práce nemá naprosto žádný smysl. Já bych tomu ještě přidala 100 000 až miliony zhlédnutí na Facebooku a četná sdílení, až tisícová, mnoha tisícová sdílení našich příspěvků na Facebooku. Velmi si toho vážíme, děkujeme vám za to, děkujeme vám i za všechno, co nám k tomu píšete. Byť je to třeba někdy i kritické, to samozřejmě bereme taky, nikdo není dokonalý. Možná si zaznamenali, že jsme také na TikToku a budeme se snažit oživit mohutně i další sociální sítě. Ráda bych řekla ještě jednu věc. Možná jste si všimli, že my nemáme žádný transparentní účet. Všechno, co děláme, děláme v tuto chvíli ve svém volném čase. Máme k tomu své občanské profese a děláme to za své peníze a bereme to jako, řekněme, svým způsobem službu veřejnosti. A o to víc nás těší váš ohlas. Jenom bych ještě ráda řekla, možná jste zaznamenali na našich sociálních sítích, že jsme často v poslední době hovořili o novém studiu. Ano, my skutečně v tuto chvíli vysíláme z nového studia, které se od všech těch ostatních studiích, ve kterých jsme byli, liší v tom, že to je první studio, které je skutečně naše, které nám říká pane a ve které můžeme 7 dní v týdnu, 24 hodin, pokud na to budeme mít sílu, spolupracovníky a inspiraci, tak z něj můžeme vysílat. Takže tím je to studio pro nás nové, doposud jsme byli v nájmu a myslím, že teď budeme daleko flexibilnější a také pro vás budeme připravovat daleko více obsahu, ale k tomu se dostaneme až za chvíli. Já možná doplním, že jsme opravdu rádi a můžu říct, že jsme na to hrdé svým způsobem, že tohle studio vzniklo pouze z našich peněz, bez jakýchkoliv sponzorských darů, bez vstupu kohokoliv, kdo by nás chtěl podpořit, a zároveň si vážíme toho, že máme kolem sebe malý, ale kvalitní technický tým, který dokázal tohle všechno vlastnoručně, vlastními propočty postavit, vyrobit naprosto profesionálně. Takže jsme hrdí nejenom na to, odkud můžeme natáčet, ale také na to, s kterými lidmi můžeme pracovat. Já bych ještě dodala, že ten nábytek, který vidíte, samozřejmě není finální. Náš finální nábytek je nyní u velmi šikovného pana truhláře a já věřím, že v dohledné době opravdu už uvidíte studio v plné kráse. Takže v tuto chvíli máme techniku dokončenou, ale nábytek zatím ještě provizorní. Ovšem počítám, že v průběhu tak 1 týdne, 2 týdnů už uvidíte i ten krásný nábytek, na který my se moc těšíme. Zároveň bychom možná mohli říct, co všechno bude díky novému studiu možné.
z hlediska technického. Tak samozřejmě my se dostaneme časem k novým formátům, ale pokud jde o to, co všechno bude ve studiu možné, tak můžeme zde natáčet s nejrůznějším pozadím, můžeme zde živě vysílat, můžeme se živě spojovat v podstatě s celou planetou, dali se to tak říci. Můžeme dělat rozhovory. A pokud jsme až doposud dělali většinou rozhovory, respektive paní Bobošíková moderovala rozhovory s jedním hostem, tak naše nové studio umožní 3 hosty v jednom studiu a dalšího hosta živě online, což pokud to alespoň trochu půjde, tak vám za chvíli budeme moci ukázat. Ale nyní pojďme k tomu, co jsme avizovali, a to je tour, aby bylo jasno. My vám mnohokrát děkujeme za dotazy, které nám píšete, i za to, jak nám hlásíte, že už jste si zakoupili lístky. To nás opravdu moc a moc těší. Nicméně někdy bývá také docela dobré nahlédnout trochu do zákulisí té tour. A věřte nám, že nebylo úplně jednoduché, aby bylo jasno tím, jak je zaměřen, tím, že je kritický vůči řadě věcí, tak aby získal prostory. Takže se nám také stalo, že ne všude byli nakloněni tomu, abychom v jejich městech vystupovali. Takhle jsme dopadli například v Neratovicích, kde radníci nepřáli, aby bylo jasno vystupovalo v místním kulturním domě. Nicméně na dalších místech, jako třeba v Pardubicích v ABC klubu, to dopadlo dobře, takže máte-li zájem, můžeme se tam vidět už 17. května, dále v Bohumíně 24. května. A také bych vám ráda v té souvislosti řekla, co tam budeme, nebo co jsme pro vás připravili. Víte, my, a říkám to naprosto na rovinu, my vás nebudeme chtít ani bavit, ani poučovat. To bychom si nikdy nedovolili a nejsme baviči. Ale my vás budeme chtít informovat. A připravili jsme pro vás naprosto unikátní soubor informací o tom, jak vypadala volba prezidenta České republiky, co všechno se kolem ní dělo, co se dělo v jejím zákulisí a hlavně, jaké jsou důsledky toho, že v tuto chvíli opravdu je na Pražském hradě z velké části výsledek, opravdu člověk, který jehož zvolení je výsledkem skvělého, brilantního a dlouhodobého marketingu. A při té příležitosti také prozradím, že budeme mít jednoho velmi speciálního hosta. Na plakátech je zatím uveden pod 007, ale mohu prozradit, že to bude doktor Pavel Beneš, což je spolužák současného prezidenta ze špionského kurzu a člověk, který s ním přece jenom trávil určitý čas, jak v oněch bytech STB, ve kterých tehdy bydleli, tak i v té lavici, kde se spolu učili některé předměty. A myslím si, že bude mít rozhodně co říci, jak k tomu, jak to vypadalo před těmi třeba 34 lety, ale také k tomu, jak třeba s ním bylo jednáno v rámci prezidentské kampaně. Jak nechtěli, aby byl slyšet, jak se na něj různí novináři připravovali, protože ho chtěli potupit, protože z něj měli opravdu strach. Takže to bude takový náš speciální host. A vzhledem k tomu, že rozhovor s panem doktorem Benešem byl u nás jak na YouTube, tak na Facebooku velmi úspěšný, že všechna čísla dohromady dala téměř 1 000 000 zhlédnutí, tak předpokládáme a doufáme, že to pro vás bude opravdu zajímavé. Stejně jako pro nás byly zajímavé rozhovory s ním a s celou řadou dalších, pracovně řečeno, špionů z okolí pana prezidenta Pavla. Mluvili jsme s jeho učiteli, mluvili jsme s lidmi, kteří se podíleli na tomto školení zvláštní zpravodajské služby, tedy té špionské školy. Bohužel nemáme od všech svolení, abychom o tom mluvili veřejně, ale ověřovali jsme si tím křížem jednotlivé informace a doufáme, že alespoň kousek tady toho dobrodružného pozadí vám budeme moci právě na těch výjezdech přiblížit. Ještě bych chtěla říci, že ty výjezdy nebudou streamované a nebude z nich ani pořizován záznam tak, abychom ho potom vysílali. Takže pokud opravdu chcete tuto autentickou výpověď jak nás, tak materiálů natočených, tak i pana doktora Beneše vidět, tak neváhejte a zúčastněte se besedy s námi. Myslím si, že to bude stát za to. Spolu s námi bude v sále na té Bobotour, tak jsme to pojmenovali trošku sarkasticky, vystupovat také pan Luboš Procházka.
Luboš Procházka je bývalý šéfredaktor stanice Frekvence 1, který působil zhruba měsíc v České televizi a poté odešel na základě dohody, ovšem ta dohoda byla spíš vynucená vedením pražské redakce, které si nepřálo, aby pan Procházka pracoval v České televizi údajně, protože dělal rozhovory s prezidentem Zemanem. A protože pan Procházka má také co říci do prezidentské volby, zažil ji jako šéfredaktor Frekvence 1 a už tehdy tam zažíval nejrůznější tlaky spojené právě s finálem prezidentské volby, tak si myslíme, že i pan Procházka jednak jako velmi kvalitní moderátor a novinář a jednak i jako host, který má zkušenost právě s prezidentskou volbou, bude přínosem a určitě vás to i s ním, i s námi, i s panem doktorem Benešem bude bavit. A pan Procházka by se měl, pokud se všechno podaří, alespoň nám teďka píše, za chvíli připojit a propojit, takže doufejme, že za chvíli nám je zde přepojí do živého vysílání a že vám bude moct říct, jak si představuje celou tu Bobotour on z hlediska moderování. A mezi tím přečtu jednu poznámku, ani ne dotaz z Facebooku. Janek Příhoda píše, dobrý večer, paní Bobošíková, to jste neměla prozrazovat dopředu, mají dlouhé prsty, zdravím. Ano, k tomu já si dovolím říct, že samozřejmě tím, že se jedná o veřejnou akci, že se nedá provést veřejná akce, aniž bychom o ní informovali potenciální hosty, tak samozřejmě ano, vystavujeme se riziku, že bude kdykoliv zrušena jakýmkoliv způsobem. Žijeme ve chvíli, aniž bychom z toho dělali drama a my vítáme pana Procházku v přímém přenosu. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer, pane Procházko, já prozradím, že vás zdravíme před kavárnu Karel, kde jste moderoval zajímavou akci. Ale nyní už buďte tak hodný a řekněte nám, jak budete moderovat Bobotour. Já vás zdravím, já vyjdu z pasáže do Dlouhé ulice, protože je ta talk show, která byla skončila doslova před malou chvílí, takže aby jsme se lépe slyšeli. Já se moc na tour těším. Vy jste asi mluvili už o termínu, že začínáme 17. května v Pardubicích a já mám i spoustu toho na srdci, krom toho, že se budu ptát vás, Jani, i vás, Hani, a našeho tajného hosta. My už jsme ho prozradili, se přiznám. Pro naše diváky, ano. Tak já se na to těším, protože z té poslední doby mám asi také co vyprávět o tom, co jsem zažil v médiích, jakým způsobem byla dramatická prezidentská volba pro řadu lidí v médiích. To, že se lidé možná mohli dohadovat o tom, koho volí, je logické, ale nebudu prozrazovat úplně, ale myslím si, že mám co dát do vínku celé té show a co prozradit i ze zákulisí toho, jak to vlastně během prezidentské volby v médiích vypadalo, jak to fungovalo. Takže na tohle se těším a těch témat probrání je spousta, vy sami jste je určitě zmiňovali, a tak věřím a mám už i zpětnou odezvu například z Pardubic, že těch návštěvníků budeme mít hodně. My máme také takovou odezvu a opravdu někdy je to až dojemné, když nám třeba píší celé rodiny, že koupili i rodičům lístky a že půjdou společně, protože si to opravdu chtějí poslechnout, takže se těšíme stejně jako vy. Já si myslím, že přesný scénář nemůže v tuhle chvíli vzniknout, protože těch témat tady v Česku a ve světě je tolik ve vývoji, že 17.5. bude například spousta novinek, které budeme moci probrat. Určitě. Tak my vám také se těšíme. Také se těšíme. Mějte se, Luboši, zatím hezky. No a my se uvidíme v nejbližší době osobně právě při té přípravě té tour. Děkuji, moc vás zdravím z pražské Dlouhé ulice. Díky moc. Naschledanou, díky. Děkujeme a navážeme dvěma otázkami, které se týkají opravdu programu té, jak tady píše pan Nebeský Šňůry, a organizace. Takže pan Nebeský se ptá, jakou máte programovou šňůru, kde budete? To asi ano, takže budeme 17. května v Pardubicích v ABC klubu od 7 hodin večer. Dále 24. května budeme v Bohumíně v hotelu pod Zeleným dubem. Potom 1. června budeme v Jihlavě v Dělnickém domě v 7 hodin večer a v Přerově budeme 14. června v hotelu Jana. To je takové hezké. Zase v 7 hodin večer a vstupné je jednotné 350 korun. No, odpověděla jste tím i dotaz panu Jiřímu.
A další otázky už se týkají spíše politiky, ty si necháme na později. Já bych se ale ještě vrátila k té otázce, Hanko, kterou jste tam měla. Proč jsme prozradili toho hosta, jestli ano, to není ano, nebezpečné, ano. Nebo jak ne, ne, proč jsme mají dlouhé prsty. Ano. Máte pravdu. Žijeme v době, která nepřeje svobodě slova, nebo která spíš nepřeje pluralitě názorů. Neboli některé názory sice jsou ještě povoleny, ale nerady se slyší a už vůbec se s nimi nechce polemizovat. Takže my samozřejmě také čelíme tomu, že například firma, se kterou jsme měli dohodnuté šití kostýmů, tak nám za velmi zvláštních okolností, byť už nám vzala míry a měli jsme všechno připravené, tak nám za velmi zvláštních okolností odmítla, že by se tak dostala do konfliktu zájmu s Českou televizí. Takže my opravdu nevíme, co všechno nás na té tour potká, ale samozřejmě se na to těšíme, budeme vás o tom pravidelně informovat a rozhodně nebudeme o některých okolnostech mlčet, nebudeme nic skrývat. Ještě velmi zajímavý dotaz od našeho věrného diváka, pana Kulera. Nepřemýšleli jste o placeném online přenosu? To je velmi dobrá otázka. Nepřemýšleli, ale je to velmi inspirativní. Probereme s naším technickým zázemím, ano, ale nepřemýšleli. Děkujeme za pět. Děkujeme také za to, že dlouhodobě píšete otázky, píšete nám, my to vždycky čteme a vždycky jsme za to moc vděčné. Tak. Možná můžeme přejít k druhé části. Ano, přejdeme k programovým novinkám. My jsme vám slíbili, že vás také seznámíme s tím, co bychom chtěli, aby bylo jasno dělat dál. Samozřejmě to, že teď jsme svými pány ve vlastním studiu, nám do jisté míry rozvazuje ruce, protože přece jenom ty pronájmy těch studií samozřejmě jednak jsou finančně náročnější a jednak jsme nemohli být v těch studiích pořád. Takže jsme celý náš pořad, to, co jste vždycky viděli, tu týdenní produkci, tak jsme ji museli natočit třeba za jeden půl den, což bylo dost složité a už nám to nedávalo prostor pro to, abychom těch formátů udělali víc. Nicméně, my jsme si vědomi toho a věříme tomu, že politika obecně má svou pravici a má svou levici. A nevěříme tomu, že pravice a levice už dávno neexistuje. Pravda, my žijeme v době, kdy naše vláda si říká pravicová, ale je v mnoha ohledech krutě levicová. Takže někdy takhle dochází ke stírání těch pojmů. Ale my bychom opravdu velmi rádi vrátili zpátky pojem pravice a levice. A proto jsme pro vás připravili dva úplně nové formáty, kdy v jednom se budou aktuální události komentovat z pravicového úhlu pohledu a ve druhém se budou komentovat události z levicového úhlu pohledu. Samozřejmě jsme se domluvili s velmi zajímavými osobnostmi, budou to jejich autorské pořady, oni budou říkat své názory. My si toho velmi vážíme, protože ti lidé jdou z kůží na trh. No ale nebudeme jejich jména ještě odtajňovat. Vy se je dozvíte v průběhu května. Nicméně poprosím teďkon režii, jestli by byli tak laskavi a pustili alespoň prvotní znělku, abyste viděli, jak ten pořad napravo s anebo nalevo s bude vypadat. Takže to byl takový fragment. Samozřejmě místo otazníků přibydou tváře těch osobností. Už s nimi máme krásné záběry natočené a těšíme se, až to budeme dávat dohromady. No a pak přibyde jeden formát, na který já se opravdu velmi, velmi těším, který se bude jmenovat Svobodný trh. S kým jiným než s Hanou Lipovskou. Takže Hana Lipovská bude mít svůj pořad o ekonomice, které rozumí, kterou má ráda, ve které je prostě naprosto skvělá, jako ve spoustě jiných oblastí, ale ekonomiku miluje. A já se těším na to, až bude říkat, co bude dělat ve svém pořadu Svobodný trh s Hanou Lipovskou. Ale Hani, já vím, že vy už tam máte domluvená některá velká jména, takže je to vaše. Řekněte, o čem bude váš pořad. Podobně jako ostatní nové formáty se budeme snažit opravdu strukturovaně, rozumně přistupovat k tomu, co se v daném týdnu stane. A vzhledem k tomu, že ekonomika má tři hlavní části. Jedno, co dělá vláda, druhé, co se děje s penězi a na trhu peněz. A třetí část je, co se děje na mezinárodním poli. A o mezinárodní ekonomice se u nás velmi málo mluví, když nás velmi silně ovlivňuje. Tak se budeme snažit věnovat vždy těmto třem částem, ale zároveň se pokusíme mluvit i o těch základních termínech a základních slovech ekonomie a ekonomiky,
které mnohdy naši politici používají, ale buď jim nerozumí, nebo je zneužívají, nebo je zkreslují a my se pokusíme trošičku si v tom udělat jasno, jak jinak. Ano. A pak je čas, na kterou se opravdu moc těšíme, protože tak jako v politice dnes vládne liberální demokracie a my tvrdíme, že demokracie je pouze bez přívlastku, že není ani liberální, ani lidová, ani nějaká jiná, tak v ekonomii funguje něco, čemu se říká mainstream, prostě hlavní proud, který my ostatní napadáme. Někdo zprava z pozice trhu, někdo zleva. V České republice můžeme říct, že třeba na jedné straně budeme stát my dvě a možná Vladimír Pikora nebo Markéta Šichtařová a na druhé straně třeba Ilona Švihlíková. A i když spolu můžeme velmi silně nesouhlasit v tom, jak má přístup k ekonomice vypadat, tak se shodujeme, že to, co dneska je, je špatně. A protože se takto shodujeme i na mezinárodním poli, tak kritizovat ten mainstream a říkat, jak to může vypadat, řekněme, zleva, jak to může vypadat zprava, jsme se domluvili s panem profesorem Komlosem z Harvardu. V současnosti působí už mnoho let na Harvardově univerzitě, nicméně je rodák z Maďarska. Narodil se ve 40. letech v Maďarsku, takže má velmi silný evropský pohled, ale zároveň zázemí Harvardu mu dává možnost mluvit zase s trošku jinou autoritou. A úplně prvním hostem, pokud se nic nestane, bude pan profesor Galbraith, jehož text jsme vám nedávno představili v jedné z epizod a se kterým budeme mluvit samozřejmě o protiruských a ruských sankcích, o trhu energiemi, o trhu plynem a takovéto hosty se budeme snažit pokud možno pravidelně dostávat do našeho vysílání také. No a chystáme ještě 3 nové formáty s novými velmi zajímavými osobnostmi, ale ty zatím neprozradíme. Ty prozradíme v některém z dalších streamů. Ale budou se vám líbit. Určitě se vám budou líbit. Takže pojďme nyní k vašim otázkám. Tak možná vezmeme nejdříve z otázek živých, které teď přišly. Uh-huh. A já tady jenom si dovolím přečíst jednu od pana, nebo jeden komentář, ani ne otázku od pana Zdeňka Falhauera, který říká, že je na dlouhodobé nemocenské velmi rád ABJčko sleduje, protože mu s ním dopolední samota a doma lépe utíká. Tohle je pro nás lepší než jakýkoliv honorář. Děkujeme. To jsou krásná slova. Děkujeme vám. Moc děkujeme. Ale pan Martin Malma píše dotaz, který souvisí právě s Bobotur, dotaz k prezidentské volbě. Čím si vysvětlujete nárůst počtu voličů o zhruba 10% pro čistě provládní kandidáty? Je to práce, jsou to prvovoliči, práce médií, chyba v Matrixu? Děkuji. Tak je to jednoznačně práce marketingu a práce médií. Je třeba říci, že mainstreamová média stranila Petru Pavlovi. Teď se prokázalo i, že Česká televize stranila Petru Pavlovi. My jsme to samozřejmě věděli, ale nyní už je to oficiálně potvrzené i od třeba pana profesora Jiráka z Karlovy univerzity. A hlavně je to opravdu výsledek dlouhodobého, mnohaletého, velmi propracovaného marketingu. Tak, další otázka, ta je opravdu velmi čerstvá. Paní Prouzová říká, děláte dobrou práci. Moc děkujeme, paní Prouzová. Zajímalo by mě, co říkáte na cestu Rakušana do Afriky na 10 dní. Mně už to připadá jako cestovka za peníze daňových poplatníků. Moc děkujeme, to je opravdu několik málo hodin stará informace, že sotva se vrátil předseda vlády z cesty po Asii, tak místo předseda vlády odjíždí do Afriky na několik dní. Podívejte, já si myslím, že Česká republika má problémů víc než dost a nejsem si vědoma toho, že by ministr vnitra musel v tuto chvíli tak čile navazovat kontakty s africkými státy, že by to mělo dostat přednost před rekonstrukcí České pošty nebo před ostatními problémy, které jsou na jeho resortu. Mějme na paměti, jednak je to vicepremiér, jednak je to šéf, tuším, druhé největší pětikoaliční strany a my jsme tady v situaci, kdy nám vláda slibuje ekonomickou reformu, slibuje nám nejrůznější ekonomická opatření, hovoří o tom, že udělá důchodovou reformu a v této chvíli premiér je na 14 dní v Asii, myslím, že se vrátil včera a pan Rakušan odlétá do Afriky a ještě do toho odlétá, tuším, pan ministr Lipavský od Pirátů do Spojených států. Za mě, já říkám, já to považuji za velmi nezodpovědnou zprávu země. Jak si k tomu dovolím doplnit možná zase z jiného úhlu pohledu.
Dobré je, které lokality volí. Cestovka, typická cestovka, to jsou ty Maledivy a další destinace, Kréty, Malty, některých našich europoslanců a nejenom našich europoslanců. Jihovýchodní Asie, některé regiony Afriky rozhodně se v tuhle chvíli mohutně rozvíjí a je dobře, že si konečně i někdo v České republice z politické reprezentace toho všiml. Kde vidíme, já alespoň vidím problém spíš je, že na jednu stranu se kritizují jakékoliv vztahy a styky s Čínou, která mohutně roste, u které si mnohé evropské státy uvědomují, že ji nemůžeme ignorovat. A na druhou stranu předseda týž vlády, která za restrukturalizaci přístupu k Číně má, dává do svého programového prohlášení, jede do Vietnamu, který je ovládán stejnou politickou stranou, který má přece jenom menší geopolitickou roli než Čína. A tento dvojí metr, kdy na jednu stranu se vláda zaštiťuje bojem nebo nesouhlasem s určitou ideologií, která je v obou dvou zemích stejná, ale z těchto dvou zemí se stejnou ideologií si vezme ke spolupráci zemi, která je světově méně významným partnerem, ten by měla vláda se snažit vysvětlovat. Neboli i v Asii platí pro českou vládu, že není komunista jako komunista. Nejenom v České republice, ale nejenom a i v té Asii. Tak. Tohle je velmi důležitá otázka, si troufnu říct, čerstvá. Naruto anime. Mě by zajímalo, jak se dá zabránit nastupující cenzuře a výroku, že opravdu se nediskutuje. Podle známé novinářky Hanzelové z deníku SME. Bude někdy nějaká svoboda slova v Evropě? To je těžká otázka, protože svobody slova ubývá, ale víte, nedávno byl u nás ve studiu jeden vysoce postavený politik a i on řekl, byl to pan Vondráček z Hnutí ANO, a i on řekl, doufám, že se teď, že ho budu parafrázovat, pokud možno co nejpřesněji, že i on má v sobě určitou formu autocenzury, kterou se brání dopředu vlastně před útoky médií. A to je situace velmi smutná, protože poslanci a senátoři mají samozřejmě tu svobodu slova ještě, dalo by se říci, mnohem mohutnější než my ostatní. Takže my jsme se nechali cenzurou, takovou tou neviditelnou, hejtováním, nálepkováním, dotlačit do toho, že se bojíme mluvit. My se, aby bylo jasno, snažíme udělat všechno pro to, abychom do této autocenzury nespadli. A myslím si, že je to věc každého z nás, aby se snažil do té autocenzury nespadnout. Samozřejmě, že je velmi smutné, když do této autocenzury nebo do toho jednosměrného vidění světa spadnou veřejnoprávní média, což se podle mého názoru děje, protože potom je ztracen takový ten korektiv. Je to poslanecká sněmovna, která by měla dát najevo, že by se prostřednictvím Rady České televize měla ta televize vrátit zpět k pluralitě informací. Ale to se neděje. Takže my nyní žijeme v situaci, kdy v podstatě alternativní média dávají prostor více názorům než média mainstreamová. My se o to, a aby bylo jasno, můžeme snažit, budeme se o to snažit a zároveň se snažíme tak nějak na každého apelovat, aby měl odvahu k tomu, aby tu autocenzuru vůbec od sebe odehnal, aby se jí vůbec nedopouštěl, aby se jí nedopouštěl ve svém myšlení. A hlavně, co je opravdu tedy strašné, ale rozumím tomu, že mnoho lidí to dělá, to je to, že opět se učí děti dvojí morálce. Že jinak se hovoří doma a jinak se hovoří ve škole, jinak se hovoří před sousedy, jinak se hovoří v práci. To považuji za naprosto zhoubné. Já patřím ještě do generace, která to zažila a vím, že nesvoboda nevede k prosperitě. S nesvobodou nebudeme mít více demokracie, nebudeme mít více prosperity a nebudeme mít ani více bezpečí. Doplním k tomu. Dovolím si jednu poznámku. Ona se velmi často říká, zejména od našich vládních představitelů, že přece nemáme cenzuru, že přece nedochází k omezování svobody slova, že se přece mohou vydávat knížky a tak dále. Zaprvé to, jakým způsobem se v mainstreamových médiích a ve veřejnoprávních médiích a v naší politice hovoří o svobodě slova,
se vlastně ničím neliší od toho, jakým způsobem se hovořilo o svobodě slova před rokem 89. Já všem velmi doporučuji otevřít si digitální archív, ten je zdarma přístupný, a prolistovat si třeba pár uzapomenutých článků, komentářů v Rudém právu. A zjistíme bez přehánění, bez paralel, bez příkras, že ta situace vyjadřování veřejného, třeba v polovině 80. let, které bylo už přece jenom, alespoň podle mnoha pamětníků, volnější než léta 50. nebo nástup normalizace, ničím se prakticky neliší. Co se týče tištění knih, známe řadu případů, kdy renomovaná nakladatelství zkrátka doporučují, aby byly některé pasáže z knížek vyloučeny, vyškrtnuty. Já sama jsem ještě před pár lety u velmi kvalitního nakladatelství zažila rozhovor s šéfredaktorkou, která mě přemlouvala, ať pasáže kritizující Evropskou unii vyškrtnu, jak říkala, jednou toho budete třeba litovat. Není to dobrá myšlenka, já jsem tam nechala přirozeně. Ale zkrátka tento přístup, který jsme kdysi znali, se prostě vrací, i když cenzura jako taková oficiálně neexistuje. Já k tomu dodám, tím, že jsem v té době nežila a studuju to jako pod mikroskopem, tak můžu říct, že v podstatě tehdejší legislativa se od té demokratické zase tak moc neliší. A když vezmete tehdejší volební zákon, když vezmete většinu tehdejších běžných zákonů svazujících běžnou část našeho života, ten rozdíl nebyl tak velký. Ty zákony byly vlastně docela slušné, pěkné, mnohé z nich fungují dodnes. Lišily se od demokratické společnosti de facto několika málo větami a jedním článkem. Když dovolíte, já se s vámi podělím o dva velmi podobné zážitky se stejnými osobami, které dělí 34 let. V roce 1989 tehdy existovala ještě jenom jedna televize, byla to Československá televize, a v ní byl ekonomický pořad Hospodářský zápisník. A já jsem tam tehdy pracovala jako externistka a kolegové z Hospodářského zápisníku natočili rozhovor s tehdejším prognostikem Milošem Zemanem. Rozhovor vznikl, rozhovor se odvysílal, Miloš Zeman tam odhalil to, co předtím napsal v tom slavném článku v technickém magazínu, a sice co se stane, pokud se s tím socialistickým hospodářstvím nic nestane, že to bude velmi špatné. To se odvysílalo a ti kolegové se začali bát, že je vyhodí, že budou muset z té práce odejít. No ale přišel listopad 89, to bylo asi dva měsíce po odvysílání toho rozhovoru s Milošem Zemanem, a kolegové vyhozeni nebyli. Střih, jsme v roce 2023, do České televize nastoupil šéfredaktor Frekvence 1, zpravodajství Frekvence 1, pan Luboš Procházka, a najednou chodí z pražské redakce zprávy, že nemůže pracovat v plzeňské redakci. Víte proč? Protože dělal rozhovor s prezidentem Zemanem a byl prý na něj mírný. Takže my jsme se skoro dostali tam, kde jsme byli opravdu před těmi 34 lety. Přeskočíme k několika dalším krátkým dotazům. Tohle bude opravdu na jednu, dvě věty. Ještě jednou pan Kůle říká trošičku potutelně. Myslíte, že k vám ještě přijde někdy Reichl nebo ten druhý od nich? Pravděpodobně máte na mysli pana Vacka. Já si k tomu dovolím jednu větu, pak určitě více řeknete vy, paní Bobošíková. Víte, my se někdy setkáváme s tím, že nejsme mainstreamové médium, tím, že se nepodpíšíme mainstreamu, tak na druhou stranu mnozí jste nemainstreamové, mnohým z nás určitě bližší scény si myslí, že to u nás mají tak trochu zadarmo, že ať řeknou, co řeknou, tak přece my si rozumíme a my spolu vyjdeme. Ale ono takhle právě správné médium fungovat nesmí a to naše nebude. Jestli k nám někdy přijde pan Reichl nebo pan Vacek, to bude záležet na nich. My samozřejmě časem je určitě zase také pozveme. My samozřejmě jsme si vědomi toho, že pan Reichl velmi intenzivně jezdí po republice, že jeho strana PRO získává ohlas mezi občany. A na druhou stranu jsme také velmi rádi, že ta situace je taková, že si této strany začala všímat i mainstreamová média. Což je určitý průlom, protože když se podíváte zpátky třeba do
září loňského roku, tak tehdy pan Vrábl opravdu zaplnil Václavák. Tam bylo při velmi střízlivém odhadu 70 tisíc lidí a osobně si myslím, my jsme tam byli konec konců, že tam bylo těch lidí víc, ale tehdy ještě média mlčela. Takže my považujeme za dobré, že se opravdu podařilo panu Reichlovi a jednak jemu a jednak i úsilím alternativních médií to, že i mainstreamová média sdělují, že je zde nějaká strana pro, že ta strana něco dělá, že se o něco snaží. No a samozřejmě z toho nejbližšího období mohu prozradit, že naším hostem bude v nejbližší době přijal pozvání pan Vrábl. S ním se tuším zítra koná soud, pokud se nemýlím v Praze, a také chystá na začátek května nebo na první polovinu května nějaké demonstrace, takže budeme rádi, když nám vylíčí, jak to bylo u soudu, co chystá a jak vlastně on vidí teď situaci na té neparlamentní politické scéně. S tím souvisí otázka pana Richtera, která už tady visí delší dobu. Jaký máme názor na smysluplnost pokojných demonstrací proti vládě? Přestože se nám, aby bylo jasno, a myslím si, že mluvím za obě, tato vláda nelíbí, tak jsme neustále zastánci toho, že vlády se mění ve volbách. Samozřejmě bychom přivítali, kdyby třeba byly předčasné volby, ale vzhledem k tomu, že ta koalice má 108, tak se nedomníváme, že ty předčasné volby budou. Víte, já si myslím, že ty demonstrace mají smysl v tom, že říkají vládě pozor, pozor, tady není něco v pořádku. Tady se najdou desítky tisíc lidí, kteří místo toho, aby třeba šli na zahrádku nebo aby šli s dětmi na procházku, tak jdou demonstrovat. Takže určitě tento signální charakter mají. A já si myslím, že je to dobře. Na druhou stranu do jisté míry chápu frustraci těch lidí, protože já si nemyslím, že budou předčasné volby. Byť bych si to třeba stokrát přála. Takže je možné, že lidé ještě mnohokrát zaplní náměstí, že mnohokrát třeba budou přespávat u úřadu vlády, ale že se těch předčasných voleb nedočkají. Čerstvá otázka pana Machala. Paní Jano, pozvěte Jardu Foldynu. To my jsme i několikrát udělali. Ano, to jsme se snažili, ale tak nějak, jak to bylo? A pan Foldyna přijal pozvání a řekl, že se ozve s termínem, bylo to tehdy opravdu v řádu několika dní, velmi rychle, a pak už se nám nepodařilo s ním znovu spojit, takže jsme mu telefonovali, psali, už nám nezvedal telefony a neodpovídal a bohužel, zdůrazňuji, bohužel v SPD nemáme, jak se slyším, hosty z SPD, tak jak se nás ptáte, jestli pozveme někoho, abychom byli objektivní z ODS, TOP 09, KDU, ČSL, my všechny tyto lidi zveme, my jsme pozvali většinu ministrů naší vlády, ano. Pozvali jsme paní předsedkyni sněmovny Markétu Pekarovou Adamovou, dopisovala jsem si konkrétně já s jejím týmem, který zvažoval zda přijmou nebo nepřijmou pozvání. Nakonec vždy dojde velmi zdvořilý, velmi milý text ve smyslu, rozhodli jsme se vaše pozvání nevyužít. Psali jsme panu ministru Šalamounovi. Jinými slovy, jenom chci naznačit, my nejsme neobjektivní, my se snažíme se nebýt neobjektivní, zveme všechny politiky zprava, zleva, z vlády, z opozice, ale bohužel vládní politici prakticky až na výjimky nechodí. Na výjimky třeba pan Tomáš Jir, senátor z ODS, který přišel, pan senátor Zdeněk Hraba, tehdy zastánec v klubu ODS, který přišel, ale zpět k SPD, pokud víme, tak v SPD, z toho, co nám někteří poslanci SPD psali, tak musí žádat o svolení buď vedení strany nebo nějaké orgánu ve straně. A vzhledem k tomu, že vždy příslušní poslanci nebo politici nadšeně naše pozvání přijmou a potom už napíšou, že to nějak nedopadlo, začnou to odsouvat a postupně to vyjde do ztracena, tak asi hold vedení strany k tomu zelenou nedává. Ale jdeme dále. Stejně tak bych ráda chtěla říci, že při volbě prezidenta jsme samozřejmě zvali všechny kandidáty na prezidenta. Někdo přijal, někdo nepřijal. Tým pana prezidenta Pavla ještě v roli kandidáta velmi zdvořile odpověděl, že pozvání nevyužije. Ano, ale zase těchto opravdu zdvořilých, slušných odpovědí si my velmi vážíme. Tak, otázka. Aha, to je velmi zajímavá otázka, dvě otázky. Za prvé, zda budeme zvát na rozhovor politiky ze zemí V4. Musím říct, že jednak jsme opakovaně zvali a snažíme se udělat rozhovor s panem Ficem. Jednak se samozřejmě snažíme udělat rozhovor s maďarským premiérem panem Orbánem, kde jeho kancelář
mě neustále přesvědčuje, že si udělají čas, ale že v tuhle chvíli zrovna to okénko nemají a doufám, že se jednou trefíme do dne, kdy okénko mít budou a chceme s oběma pány rozhovor při nás v každém případě. V Polsku jsme se snažili a snažíme udělat rozhovor s panem Kaczyńskim, tak si držme palce, snad to vyjde. Ale druhá otázka, zda pozveme paní Samkovou. Paní Samková u nás byla u nás komentovat prezidentskou volbu a určitě časem, proč ne, má u nás dveře otevřené. A ještě tam byla druhá část té otázky. A jaký máte názor na potraviny dvojí kvality a potraviny z Ukrajiny? Mě teda šokuje, že vláda Evropská komise na RASFF nereaguje. My jsme odvysílali reportáž právě na vaše žádosti o tom, jak vypadá kvalita ukrajinských potravin v Evropské unii. Tam jsme čerpali právě z té databáze RASFF. Bylo tam, našli jsme asi tuším 40 za 39 vážných a pár desítek závažných pochybení nebo prostě potravin, které by mohly ohrožovat lidské zdraví. Takže tady jenom mohu odkázat na naší reportáž, kterou jsme odvysílali včera a tam je ten přehled poměrně podrobný. Tak ještě otázka politická. Vláda schválila česko-americkou dohodu o obranné spolupráci. Zajímalo by mě, jestli budete na to dělat nějaký rozbor. Než odpovíme, tak jenom zdůrazně my připravujeme naše vysílání vždy s ohledem na to, o čem má jednat v příslušném týdnu vláda, o čem má jednat poslanecká sněmovna, případně senát. A musíme říct, že my jsme informaci o tom, že vláda dnes bude schvalovat tuto smlouvu, nenašli dokonce ani v programu vlády, ani se neobjevil žádný, na poslední chvíli doplněný, dodatek k programu o jednání vlády. Zkrátka, občan předem z veřejných zdrojů o tom, že vláda bude zrovna dnes po návratu pana premiéra z cest projednávat tuto nesmírně důležitou dohodu, se neměl šanci dozvědět. My jsme se to dozvěděli, až když byla schválená z České televize. Nicméně zda na to budeme dělat rozbor. Samozřejmě, my jsme se doposud věnovali té česko-americké smlouvě pouze prizmatem nebo prostřednictvím slovensko-americké smlouvy, protože ten text nebyl veřejný, my jsme se k němu nemohli dostat, tak jsme alespoň informovali o tom, jak vypadá text smlouvy se Slovenskem a ve chvíli, kdy ten text bude zveřejněný, což my nevíme, kdy bude, tak samozřejmě uděláme všechno pro to, abychom vás informovali o tom, co v něm je a aby zajímavé osobnosti ho také u nás okomentovali. Tak, děkujeme panu Machalovi na tipy ze Slovenska, určitě se na ně podíváme. Pan Novotný se ptá přímo mě, zda bych dala přednost vystoupení z Evropské unie, respektive odchodu za každou cenu nebo pomocí smluv, aby to nebylo tak tvrdé, nebo raději velkou reformu Evropské unie. Vím, že to není politicky asi strategické, nicméně já dlouhodobě mnoho let říkám, že jsem pro Czexit. Nedomnívám se, že k němu dojde. Osobně se domnívám, že opravdu dříve se dočkáme rozpadu Evropské unie. Celou dobu jenom všichni doufáme, že ten rozpad bude co možná nejsametovější, že nebude krvavý, že nebudou jednotlivé členské státy, respektive občané, tolik trpět, ale já sama za sebe, kdyby zítra bylo referendum o vystoupení z Evropské unie, tak budu v každém případě z ekonomických, z politických, z demokratických důvodů hlasovat pro vystoupení. Považuji Evropskou unii tak, jak je založena na Lisabonské smlouvě a předtím na Maastrichtské smlouvě za naprosto nesmyslný tvar a novotvar a jak říkával jeden náš pan profesor z právnické fakulty na Masarykově univerzitě, každá integrace je dříve nebo později odsouzena k dezintegraci a já dodávám, to potká i Evropskou unii. Já bych tomu ještě ráda dodala, že tady se často straší tím, jaké by to bylo hrozné, kdybychom odešli z Evropské unie, ale já bych chtěla říci, že my zapomínáme na jednu věc a sice na tu, že my máme s drtivou většinou států na světě mezistátní oboustranné smlouvy. A ty nastupují ve chvíli, kdybychom třeba z té Evropské unie vystoupili. Takže netřeba brát Evropskou unii jako něco, co je nezměnitelné, jako něco, z čeho se vystoupit nedá. Vystoupit se dá, mechanismy existují a v podstatě je to jenom vždycky o ochotě dohodnout se a nějakým způsobem ten problém vyřešit. Tady dvě otázky. Jedna velmi důležitá. Paní Buňatová se ptá, jak se díváme na Istanbulskou úmluvu, kterou pan prezident vyzývá k urychlení ratifikace. To je téma, kterým se už radu let zabýváme.
Ano, my jsme proti schválení Istanbulské úmluvy. Zavádí spoustu nesmyslných výborů, spoustu nesmyslných v podstatě i kontrol, kdy by se určovalo na mezinárodní úrovni, co je ještě v souladu s určitými etickými principy, které nejsou přesně vymezeny. A pod násilím na ženách je tam podle našeho názoru skrytý i takový docela velký vliv na rodinu, kdy si nemyslíme, že by to bylo úplně to pravé. A psali jsme k tomu tématu řadu textů už před delší dobou. Najdete je třeba na webu našeho Institutu svobody a demokracie isde.cz. Tam je velký rozbor právě té Istanbulské úmluvy a je tam napsáno, proč si myslíme, že bychom se k ní neměli připojovat. A část otázek se týká autonomie univerzit. A tím, když české nebo slovenské univerzity přijímají nějaký závazný dokument o naplnění gender ideologie. To je vlastně jedna skupina otázek, která se týká toho, můžeme říct, v jakém stavu z hlediska ideologie dnes jsou univerzity v České republice, pravděpodobně podobná situace na Slovensku. Víte, já jsem velmi znepokojena tím, já jsem ve vědecké radě jedné z univerzit a jsem velmi znepokojena tím, jak je u nás zacházeno s akademickou svobodou. Univerzity by měly být místem svobody myšlení, svobody bádání, ale univerzity se staly místem nálepkování. Univerzity se staly místem, kde se lidé vytlačují kvůli nepohodlným názorům. Univerzity se staly místem, kde se lidé vytlačují kvůli svým občanským aktivitám. Já si troufám tvrdit, že univerzity se staly místem takové, řekněme, neformalizované, zatím neformalizované nesvobody. A to je něco, co mi vadí a co hlavně nemůže vést k tomu, aby ty univerzity byly produktivnější, aby se mohly postavit tomu, že konkurenti jejich studentů dnes nevyrůstají na Erasmu. Já vím, že se to nerado slyší, ale ti nejsou na Erasmu. Ti jsou v Číně, ti jsou v Indii, ti jsou úplně někde jinde, než bohužel ve strukturách evropského nebo ve strukturách vzdělávání Evropské unie. Takže ta rezignace na akademické svobody, jak ze strany kantorů, tak ze strany studentů, to já považuji za velmi nebezpečné. A s tím souvisí i to, o čem vy jste nám psala. Třeba to pronikání genderové ideologie a nejrůznějších dalších jiných ideologií, které nemají ve vzdělávání vůbec co dělat. Další otázku, o té asi nejvíce budete umět říct si vy, paní Bobošíková. Pan Kubík se ptá, jak zvládáte osočování jiných novinářů a jak se bráníte proti pomluvám? Tak, jak to zvládám? No, podívejte, když někdo osočuje nepravdivě a hrubě, vulgárně, tak to něco vypovídá o něm. Takže to je první věc. A jak se bráním pomluvám? Víte, já jsem se několikrát zkusila bránit soudní cestou pomluvě. Vždycky jsem dopadla, jak se říká, jak sedlák u chlumce, protože mi bylo řečeno, že jsem veřejná osoba a že musím snést víc než ostatní. Takže samozřejmě teď budu trochu osobní a velmi mě zabolí, když někdo do těch útoků zahrne třeba mého zesnulého manžela. A to mě, přiznávám se, to mě opravdu zamrzí, ale pak se nad tím snažím mávnout rukou. A jak kdysi říkal jeden můj přítel, modlím se za ty, které mám ráda, ale ještě víc za ty, kteří se mi snaží ublížit. Máte tam? Máme ještě jednu otázku, která je velmi důležitá a týká se právě budoucnosti, aby bylo jasné. Paní Buňatová se ptá, jestli tady budeme mít více pořadů, jestli někde najdeme časový sled, kdy, kde, co bude vysíláno. To je velmi důležitá otázka. No. Paní Buňatová teď vidí do naší nejisté duše, protože my se přiznáme, že my samozřejmě chceme těm pořadům a dáme jim pevný vysílací harmonogram. Ale zároveň zjišťujeme, kdyby to tak bylo nejlepší. Měli by mít premiéru v poledne, měli by mít premiéru večer, kdy mají premiéru všichni ostatní. Takže vy jste se trefila, paní Buňatová, do takového neuralgického bodu, který teď ladíme s datovými experty, kdy se díváme kolem sebe a snažíme se sbírat zkušenosti v našem okolí. Ale samozřejmě ve chvíli, kdy s těmi pořady vyjedeme, tak ty pořady budou mít pevné vysílací časy. Budeme pravidelně zveřejňovat
takový mini program, abyste věděli, kdy co bude, a je naše snaha, aby ty pořady získaly na pravidelnosti. A právě to, že nyní jsme takzvaně ve svém a to studio máme k dispozici 24 hodin denně, tak to nám to také hodně usnadní. A je pravda, jak tady někdo psal, že za chvíli bude jeden stream na XTV, tak snažíme se samozřejmě připravovat ten harmonogram i tak, abychom si s těmi kanály, s těmi televizemi, kde víme, že máme část společných diváků, nekonkurovali v live streamu zase tak moc, protože nemá smysl, abychom se přetahovali, abychom si tím vzájemně snižovali sledovanost. Na druhou stranu všechny pořady naleznete v archivu, tím pádem se k ním dostanete a samozřejmě i do budoucna řada informací bude k dispozici na našem webu, protože aby bylo jasno, má svůj web www.abybylojasno.cz. A také si můžete zatím, alespoň ti, kdo mají Android, nikoli ti, kdo mají iPhony, stáhnout všechny naše pořady do aplikace do mobilu, která je zdarma, v mobilu dokonce bez reklam, a kde můžete mít opravdu na jedno kliknutí celé ABčko v kapse. Víte, naším cílem není konkurovat nemainstreamovým alternativním médiím. V žádném případě. My naopak každé takové médium vítáme a i čas od času informujeme o tom, kde lze informace najít a která média je třeba dobré sledovat, protože my bereme tu naší práci nikoliv jako zdroj obživy, ale jako příspěvek opravdu k tomu, aby tady zde byla pluralitní demokracie, aby tady byla svoboda slova, aby se zpět vrátila tržní ekonomika, protože to všechno jsou atributy, bez kterých prostě nelze vybudovat prosperující společnost. Tak a teď už možná jdeme pomalu do finále. Takže jedna otázka ekonomická, pan Vacin, jaký máte názor na radu ekonomického poradce premiéra, aby si lidé jezdili nakupovat potraviny do Polska? To pan Vacin určitě odkazuje na pana Křečka. No tak Hani, nejdříve řekněte vy. My jsme obě jsme nevěřili vlastním uším, když jsme to slyšeli, ale tak říkejte. Samozřejmě z ekonomického hlediska smysl dává, má to v ekonomii svůj název, svou škatulku, proč ne. Může to napsat novinář krajského deníku někde na hranicích, v okrese na hranicích s Polskem, proč ne. Je docela problém, když něco takového řekne poradce premiéra, který v dané chvíli vystupuje jako poradce premiéra. V případě pana Křečka, což mě mrzí, je další problém v tom, že dost často v televizi vystupovával jako nezávislý expert. Byl u něj pouze štítek buď univerzity nebo jeho firmy, nebo firmy, ve které působí, ale on řadu let působí jako poradce politiku ODS, sám byl členem ODS nějakou dobu a tím pádem dlouhou dobu byli diváci, posluchači uváděni v omyl, že se jedná o nezávislého experta, i když příslušel ke konkrétnímu politickému proudu. Příslušnost ke konkrétní politici nebo podpora konkrétní politiky je samozřejmě v demokracii naprosto v pořádku, není na tom naprosto nic špatného, ale neměl by divák mít pocit, že se jedná o nezaujatý neutrální názor, měl by být informovaný, měla by tam být ta závorka spolupráce s ODS. Nicméně tahle rada právě od poradce samozřejmě je nepřípustná. Je to legitimní pohled ekonoma nebo legitimní pohled občana, ale od poradce to působí trošku jako výsměch, už protože z ekonomického hlediska ono to vlastně ani smysl nedává. Když se podíváme na rádius vzdálenosti od polských hranic, koho by se to mohlo týkat, tak víme, že čas má svou finanční hodnotu, svůj finanční ekvivalent. Tedy pošleme-li někoho, dejme tomu z Brna, nakupovat do Polska, tak bychom měli započítat také hodnotu času toho člověka. Nemluvě o benzínu, jízdném, čímkoliv jiném. Jinými slovy, ta rada je, jak se říkávalo, knížecí, ale ne zcela aplikovatelná, pokud nežijete opravdu v Bohumíně, v Karviné, ve Frýdku Místku. Víte, ona volba poradců vypovídá i o úrovni této vlády a já myslím, že Hanka právě zhodnotila obsah této rady. Tak a další otázka. Pan Hála se ptá, zda máme dojem nebo intuici, že se nakonec voliči v České republice spojí a pokud vzejde nová vláda, zda obstojí, bude v ní jednota, protože zatím situaci vnímá jako odboj nejednoho. Já s panem Hálou naprosto souhlasím.
ta energie, která je nespokojená s vládou, tak to je opravdu roztříštěná. A dokud nesahnou ty politické strany, politická hnutí, politické proudy, protože to všechno se formuje, dokud nesahnou ke stejnému klíči, k jakému sahla pětikoalice, tak si myslím, že nebudou mít úspěch. Já to říkám velmi nerada, protože já bych si samozřejmě úspěch přála, ale nebudou mít úspěch. A je také potřeba mít na paměti, že političtí investoři nebo političtí lobbysté, kteří mají peníze v tom tažení na to ovládnout Českou republiku ve smyslu liberální demokracie, pokračují. Je tady například pan investor, určitě vynikající podnikatel pan Blaha, který chce nyní ovládnout ČSSD a chce z ní udělat liberálně demokratickou stranu. My o tom budeme vysílat velmi zajímavý rozhovor zítra s jednou z kandidátek na předsedkyni ČSSD a ona vám řekne, co se v ČSSD děje. A hlavním cílem tady toho politického investora je udělat všechno proto, aby zvítězila liberální demokracie a aby co nejvíce byly potlačeny politické názory typu ANO nebo typu SPD. Takže někdy ani nová strana nebo obnovená, rebrandovaná strana nevyřeší to, že by mohla skončit nadvláda, nebo ne nadvláda, oprávněné vítězství pěti koalice ve volbách. Takže my jsme tady dnes v situaci, kdy pokud nesáhnou všichni ti, kteří nejsou spokojeni s pětikoaličním vládnutím k podobným krokům, k jakým sáhla pětikoalice, tak se může stát, že v dalších volbách třeba vypadne některá z pětikoaličních stran, ale nahradí ji rebrandovaná ČSSD a všichni ti, kteří si tento směr nepřejí, budou mít zase svých hezkých 92 nebo třeba 95. Na to navazuje otázka paní Kubičkové, která se ptá, jaký máme názor na průzkumy volebních preferencí, zda je vidíme jako reálné a čím si vysvětlujeme praktický zánik ČSSD. O tom je z velké části právě ten zítřejší rozhovor s paní doktorkou Turaňovou, že? Ano. Podívejte, průzkumy veřejného mínění jsou sami o sobě významotvorné. A my nejsme sociologové, Hanka tedy má velmi blízko ke statistice, takže ta ví, jak se takové průzkumy dělají. Já to nevím, ale já si opravdu nejsem jistá, že ty průzkumy jsou, řekněme, vypovídající. Tím nechci říkat, že jsou sfalšované, ale nejsem si jistá, zda opravdu svým způsobem dotazování, volbou vzorků občanů i velikostí těch vzorků, délkou toho dotazování, zda skutečně odpovídají skutečným náladám ve společnosti. Ale pozor, mají právě ten významotvorný efekt. To znamená, že když se v nich někdo objevuje, tak se to už automaticky bere jako doporučení, ačkoliv není jisté, jak se k tomu doporučení dospělo. Otázka pan Milan Fie. Je vám blížší spíše pravicový přístup pana Reichla, Klause nebo spíše levicový pana Druláka, Šuhlíkové? Přiznávám se, že zjišťuji, že za minulého režimu bylo hodně věcí kladných. Nám, jestli mohu mluvit za obě, je bližší pravicový přístup, ale s tím vůbec není v rozporu to, že za minulého režimu byly některé věci kladné. Já sama, když jsem se stala poslankyní Evropského parlamentu, což už je téměř 20 let, tak když jsem přišla do Evropského parlamentu, tak řada kolegů z celé Evropské unie za mnou chodilo a říkali, vy máte tak skvělý systém očkování, ten byl tak skvěle vybudován prostě za posledních 30-40 let. Takže byly věci, které opravdu bylo třeba škoda, že byly rozmělněny nebo že byly ztraceny. A myslím si, že to není úplně v rozporu, že by každý člověk, který je pravicově smýšlející, tak musel říkat, že všechno bylo úplně špatné. Není to pravda. Například systém zubní péče o předškolní děti a o školní děti byl také vynikající. Já si dovolím ještě říct, ta otázka podle mě mluví o tom, že dnes je méně viditelné rozdělení pravice levice, protože spolu začínáme souhlasit v některých věcech, které jsou zatím napříč spektrem. Alespoň tak to vnímám, protože pan Drulák nebo paní Šuhlíková jsou typicky levicoví intelektuálové, levicoví představitelé té, řekněme, klasické staré sociální demokracie v tom původním slova smyslu a v tomto ohledu
Alespoň já sama za sebe, a myslím, že obě dvě bychom s nimi nikdy nesouhlasili, s paní Švihlíkovou, kdy se čas od času potkáme, tak se smějeme, že spolu v podstatě v ekonomických věcech nesouhlasíme naprosto v ničem, kromě toho, že mainstream je špatně a velmi svorně kritizujeme mainstream, jedna zprava, jedna zleva, ale rozhodně se shodujeme se na tom, co je špatně, shodujeme se na tom, jak to má vypadat dobře, ale neshodujeme se na tom, jak vede cesta k nápravě. Což je ale, troufnu si říct, alespoň podle toho, co říkali mě osobně mnozí ekonomové, kteří se podíleli na transformaci české ekonomiky při přechodu ze socialismu ke kapitalismu, který u nás byl velmi krátkou dobu. To byla situace let 90. Řada ekonomů, politiků a zejména občanů viděla, co všechno je špatně a co nechceme. Viděli jsme, co chceme. Ale cesta, jak k tomu dojít, už je samozřejmě jiná. A tím, že je snaha vymazat pravici levici, tvrdit, že neexistuje pravice levice, že existuje jenom liberální demokracie a potom nepřátelé liberální demokracie, kdokoliv z nás, kdo říká, že demokracie má být bez přívlastku. Tedy tato snaha vyzmizíkovat levici pravici vede k tomu, že tahle diskuze už se nevede. Že se neřeší, co je špatně, co má být správně a jak k tomu dojít. Ale že se říká, že kdo nesouhlasí s tím, že věci mají být liberálně demokratické, ten je dezolát. Proto se snažíme obnovit levicově pravicovou diskuzi, byť my dvě budeme stát na té pravicové straně v řadě ohledů, protože věříme, že pokud tahle diskuze není, tak není šance na obnovu. Proto napravo s a nalevo. Proto napravo s a nalevo s. Proto chceme do těch ekonomických pořadů zvát ekonomy, kteří mají naprosto odlišné pohledy než my, abychom o tom mohli diskutovat. Na druhou stranu, dovolím si poznámku pod čarou, my nevidíme pravicové politiky, pravicové komentátory, pravicové ekonomy v nějakém velkém množství. Když jsme vybírali, koho požádat o spolupráci na levos, tak jsme opravdu mohli vybírat z řady jmen, včetně těch, která zmiňujete, z opravdu kvalitních, odhodlaných, přesvědčených a přesvědčivých levicových intelektuálů, politiků, ekonomů. Ale najít pravicového představitele, který by měl argumenty, měl jasně srovnané názory, měl je podložené fakty a byl schopen je jednak obhájit a jednak zajímavým lidským, stravitelným způsobem o nich diskutovat, to pro nás bylo bohužel mnohem těžší, což nás jednak překvapuje, jednak nás to vlastně zarazilo, protože obě dvě jsme, byť každá v jiné době, vyrůstali duševně v éře, kdy být pravicový bylo normální, být protržní bylo normální a cokoliv jiné bylo vlastně divné. Nicméně, abychom to zkrátili, samozřejmě našli jsme člověka, který je zastáncem pravice, který je odpůrcem přerozdělování, který je zastáncem svobody slova, svobodného trhu a který ví, že nejbližší pomocná ruka je na konci té vlastní paže a hlásí se k osobní zodpovědnosti. Máme tam ještě nějakou otázku, abychom... Už se blížíme opravdu ke konci, už téměř hodinu spolu můžeme hovořit a děkujeme vám za to, ale poslední balík otázek se týká branného zákona, co říkáme na jeho schválení ve sněmovně, co říkáme na to, že pouze poslanci SPD, ČSSD už dávno ne, jej nepodpořili a vůbec celá množina otázek kolem branného zákona, o kterém my jsme informovali už před delší dobou, někdy v únoru. Ano, je to asi 2 měsíce. My jsme o branném zákonu a vůbec o tom balíku armádních zákonů nebo zákonů souvisejících s branou povinností, které předkládala paní ministryně Černochová, informovali zhruba před 2 měsíci. Já bych tomu chtěla říci asi tolik, že v České republice je branná povinnost platí už mnoho let, to je v našem zákonodárství, už několik desítek let, že branná povinnost se vztahuje na všechny občany České republiky od 18 do 60 let, tuším. A teď tam došlo k některým úpravám, které se odvolávají na GDPR a které umožňují urychlenější mobilizaci, než tomu bylo doposud. My jsme na to poukazovali, ta reportáž vzbudila velký ohlas. Na druhou stranu je nutné brát v úvahu, že i vojenské systémy se modernizují, i systémy komunikace se modernizují, takže vraťme se k tomu, že máme brannou povinnost. Je nutné o tom mluvit,
Samozřejmě bychom, já sama za sebe říkám, že bychom nechtěli, aby byla ta braná povinnost nebo aby musela být naplněna. Ale myslím si, že patří k normálnímu občanskému vzdělání vědět, že žijeme v zemi, kde je braná povinnost a že může přijít situace, že i té brané povinnosti se budeme muset nějakým způsobem zúčastnit. Byť bych si to samozřejmě nepřál. Já k tomu řeknu dvě poznámky. Tady je aspoň podle mě nutné rozlišovat braná povinnost za jakým účelem a v jakém slova smyslu. Pamatuji si, když byla první přímá prezidentská volba v roce 2013, tak vás se tehdy jako kandidátů ptal, který si novinář nebo možná občan z publika, jestli byste byli ochotní položit život za svou zem a pokud vím, tak tehdy, já jsem vás tehdy nebolila, musím říct, tak vy jste tehdy byla jediný z těch 9 kandidátů, kdo řekl, že ano. Čím se poměrně dost vyčnívalo v mých očích nad všemi ostatními. A říkám nad, protože my musíme rozlišovat, nebo alespoň já rozlišuji, branou povinnost ve smyslu obrany vlastní země. Samozřejmě, kdyby kdokoliv napadl, nebo kdyby hrozilo napadnutí České republiky, tak a teď budu mluvit sama za sebe, tak bych neváhala ani minutu. Je to naši povinnost, je to naše země a nic dražšího, kromě rodiny, než naši zem v mých očích nemáme. Ale ve chvíli, kdy je braná povinnost rozšířená takřka do nekonečna, tak potom se domnívám, že už to povinnosti není. Hranice České republiky jsou jasně dány mezinárodním řádem, naše povinnost je jasně dána mezinárodním řádem a pak už je otázka, zda bychom naopak neingernovali do cizích vztahů. Ale vy jste si všimla, paní Bobošíková, ještě jedné otázky, o které ano, chceme mluvit. Ano, tady proč jste nedodala, jde o potraviny z Ukrajiny, tak pan Gimouš Veliký, proč jste nedodala, že za stejné období bylo nalezeno více problémů v německých, polských nebo i českých potravinách? Nepovažujete to za manipulaci? My jsme o tom dlouze s Hankou diskutovali a Haní, prosím, řekněte svůj pohled, který je opřený právě o statistická data, o to, jak jsou ty země velké a tak. My ta statistická data rozhodně budeme chtít použít a je pravda, že možná v tomhle mohla zaniknout srozumitelnost, o kterou jsme se snažili, protože my jsme zmínili, že Ukrajina je největším importérem, dovozcem potravinářského zboží ze zemí mimo Evropskou unii. A vzhledem k tomu, že se měnil náš exportní, importní styk s Ukrajinou, tak jsme se zaměřili na ní. Na druhou stranu Německo, o kterém hovoříte, Polsko, o kterém hovoříte, jsou naši největší obchodní partneři právě ve výměně zboží, zejména v potravinářské oblasti. A je logické, že v těch objemech německé dovozy, polské dovozy, obdobně jako vlastní česká produkce, o tom dnes velmi správně bylo hovořeno na zemědělského výboru, samozřejmě budou mít v absolutních číslech vždy mnohem větší rozsah, dopad těch problémů bude vždy mnohem více. To je naprosto jasné. Nás u Ukrajiny zaujal trend, kdy poté, co došlo k otevření hranic ukrajinskému zboží, tak se začala měnit intenzita, měnit četnost, což dává smysl. Za druhé, dnes mluvil někdo z odborníků, někdo z ukrajinské hospodářské nebo ukrajinsko-české hospodářské komory, hovořil o tom, že kde připustili, že opravdu normy z hlediska pesticidů a dalších látek na Ukrajině jsou a byly jiné než z hlediska Evropské unie. A za třetí, my se snažíme pravidelně monitorovat i ukrajinský a tisk dalších východních zemí a právě i v ukrajinských médiích už se nějakou dobu píše o tom, že dochází ke zvyšování problémů při plnění hygienických norem, protože prostě země stíhaná a zmítaná válkou a trápená válkou z logiky věci není schopná některé normy naplňovat, což trápí primárně Ukrajince samotné. Jinými slovy, rozumíme tomu, že to mohlo vypadat manipulativně. Na druhou stranu, z naší strany to nebyla ani manipulace, ani pokus, ani je to spíše statistické zkreslení na první pohled. My se těm datům budeme dále věnovat, ale veškerá data, která říkáme, o kterých s vámi hovoříme, tak vždy promítáme, vždy jdou za paní Bobošíkovou konkrétní tabulky, originální smlouvy, takže je po nás můžete vždycky zkontrolovat. A my vás o to také prosíme. Takže jsou tam ještě nějaké dotazy, abychom zase uvolnili prostor kolegům na jiných nemainstreamových platformách, na které se určitě těšíte?
Je mnoho dotazů, myslím, že otázce rozpočtu se budeme věnovat, otázka paní Korešové, budeme věnovat snad v jednom z prvních svobodných trhů. Rozpočet nabízí nepřeběrné množství prostoru pro diskusi a rozbor, já se na to moc těším. A domnívám se, že z těchto otázek už je to téměř vše. Ještě jedna otázka, která se často opakuje, náš pohled na rušení rodných čísel. Máme nějaký pohled na rušení rodných čísel? Přiznám se, že jsem o tom úplně nepřemýšlela. Nemám. Ale Hani, vy jste o tom už přemýšlela, jak vás znám. Já jsem o tom přemýšlela z hlediska statistiky a matematiky, ale přiznám se, já tady vidím spíš konzervativně, je člověk, já jsem podezřívavá, proč rušit něco, co funguje. Podívejme se do Velké Británie, do Spojených států, vždycky se díváme v naší zemi trošku nadneseně a povzneseně na to, že v těchto zemích neexistují klasické občanky, klasická rodná čísla, že je úplně jiný systém. Ale každý chce ID nějaké. Každý chce nějaké ID. Já se domnívám, že my máme jako jednu z mála opravdu velmi propracovaných věcí, otázku státních statistik, identifikací. Kdokoliv, kdo se hrabal v matrikách, tak ví, jak se za vlády Marie Terezie najednou začala objevovat informace o katastrof v matrikách. Jsou to věci, které nám historicky vždycky pomáhaly. Myslím si, že rušit něco, co funguje, je vždycky spíše nesmyslné. Na rodné číslo jsme všichni zvyklí. Spíše si člověk klade otázku ekonomickou, co není vidět, tedy proč se má rušit něco, co funguje. Ale já na to odpověď nemám. Vážení diváci, my vám poděkujeme za vaše dotazy, děkujeme vám za pozornost, no a těšíme se na vás. Třeba 17. května v Pardubicích nebo 24. května v Bohumíně. Podívejte se na Ticket Pro, my samozřejmě také zveřejníme ještě, kde se budou dát vstupenky koupit. No a také prosím sledujte, aby bylo jasno, protože už brzy se dozvíte, s kým bude napravo, s kým bude nalevo a co si tito lidé myslí o současné politice. Moc vám děkujeme, těšíme se na vás a opravdu pokaždé, kdy sledujeme sledovanost jednotlivých epizod, tak si toho ohromně vážíme a máme z toho velkou radost. Mějte se moc hezky a přejeme vám dobrou noc. Dobrou noc.